Pěkné pozdní páteční odpoledne, vážení a milí posluchači, vážené a milé posluchačky. Ze studia Kladno se vám hlásí Soňa Zikmundová od společného vysílání studia Kladna a studia Itálie. Jako vždy sedí vedle mě, téměř jako vždy, Monika Piloni. Moniko, já tě tady zdravím. Děkuji za pozdravení a já tím zdravím i naše posluchače. Ano, a teď tady máme ještě Martina. Martinku. Krásné odpoledne, vážení posluchači. Takže jsme se představili a přivítali vás a jdeme na věc. Jako vždy budeme probírat aktuální události. Monika, která zde zastupuje Itálii, tak vám řekne, co je nového v Itálii, protože svět je propojený a to, co se týká Itálie, se týká i nás, anebo se nás to může v dohledné době týkat. A že ta situace není nikterak radostná, to za chviličku se přesvědčíte sami. A já se zeptám, Moniko, podíváme se na téma covidu. Fauci vás pochválil jako Itálii, jak výborně řešíte situaci s COVID-19, co se týká očkování, že dokonce Itálie je daleko úspěšnější, než jsou Spojené státy americké. Co to znamená? Co to všechno vlastně, co tím chtěl říct Fauci světu? Co se týče této psychopandemie, tak je vidět, že italská vláda, majorita italské vlády se nějakým způsobem podvolila této psychopandemii. Bohužel musím říct, že lega, která samozřejmě je v této účelové vládě a snažila se je všemi silami ty dopady prakticky zmírnit a podařilo se jim to teda v 6 bodech, protože je nějakým způsobem, dá se říct, skoro izolovaná, že jo, není to, že je ve vládě, neznamená, že vládne, je tam jako trn v zadeli. Ano, ano. A Fauci tímto nebo touto pochvalou měl na mysli Green Pass, neboli propustku, zelený COVID pass a tak dále, tak který právě se rozhodlo, nebo udělal se dokonce zákon včera, že od 15. října bude povinen, nebo bude povinná tato zelená propustka nejenom teda v restauracích, muzeích, na koncertech a na sportovištích, ale i pro všechny lidi, kteří pracují. Ano, my víme, že u nás bylo také testování zaměstnanců. Mimochodem, toto nařízení vlády shodil soud a tato povinnost zaměstnavatelům odpadla. Ale v Itálii je to takové naplňování nového světového řádu, protože něco podobného vidíme i v jiných zemích, vidíme to i v jiných kontinentech, například v Austrálii a takovýto tlak je samozřejmě i teda ve Spojených státech amerických. Ale to, že Itálie je vlastně tady vyzdvihována jako nejúspěšnější země právě v tom naplňování, mě jí má hrůzou, protože ano, tady se tlačí na všechny země, aby prostě ten nový světový řád, aby byl v tomto směru úspěšný, aby lidi byli poslušné ovce, které se nebudou bránit tomuto stavu. Podívejme se, v evropských zemích se demonstruje proti COVID pasu. Teď byly velké demonstrace i třeba ve Slovinsku, v Lublani. Takže, jak je vidět, tak lidé se bouří. Co v Itálii? Jaký je na to ohlas? Chystá se něco v tomto směru?
Co se týče Itálie a právě demonstrací proti propustce, proto tomu říkat zelená propustka, protože o nic jiného nejde. Dneska bohužel to slovo zelená a něco, tak pod tím si musíme opravdu tak nějak domyslet nějakou tu nátlakovou ideologii. Takže tato zelená propustka v Itálii opravdu je hodně velký problém. Já jsem ve středu mluvila o tom, jaký problém to udělalo vlastně i pro rodiče, který vedli děti do školek a do škol, kdy teda ty rodiče nebyli ten první den s tím třeba žáčkem, prvňáčkem puštěni dovnitř a děti, že jo, a rodiče brečeli různě prostě opravdu neskutečné scény a to je, je to opravdu hrozný. Uvedla jsem příklad otce, který neměl zelenou propustku a nemohl si vyzvednout děti ze školky a když slušně požádal pracovníka ve školce, tak mu bylo řečeno, že oni na toto nejsou nějak jakoby to a opravdu až teprve, když vyhrožoval, že teda zavolá policii za to, že teda vlastně nevydají nezletilé, tak teprve se někdo uráčil a ty děti mu teda přivedli, protože jeho samozřejmě pro ty děti nepustili. No a to je jeden z bodů, který teda dokázal právě řešit poslanec ligy Claudio Borghi, který opravdu je v tomto tématu velice zainteresovaný, opravdu proto hodně dělá, tak tam dokázal nějakým způsobem právě jeden z těch 6 bodů je i tento, že bylo teda umožněno, aby vlastně rodiče bez té zelené propustky mohli vodit ty děti do té školy. Jo. A tam předat tomu pracovníku. Ano, a tam se teda právě udělal že teda jeden pracovník ráno a potom, když se teda chodí do té školy a potom, že u východu, když po skončení teda, takže jako to zorganizovaný prostě je zatím takto. No. To je vážné pochybení, že s touto alternativou ministerstvo školství vůbec nepočítalo, že asi ty děti musí být nějakým způsobem předány, že ne všichni budou 100% naočkováni, protože se někteří lidé nechtějí podvolit této diktatuře, tomu nátlaku, protože to nic jiného není než hnusný nátlak na lidi, aby obětovali své životy experimentu. Ano, přesně tak. A je to neskutečný, je to nástroj, přímo je to nástroj nátlaku právě proto, aby se lidem znemožnil normální život, aby se kladly veškeré možné překážky během každodenních normálních úkonů lidem, tak, aby lidi prostě už toho měli dost a šli si to nechat píchnout. Jo? A opravdu je to problém, těch problémů je mnohem více, to během těchto nařízení vyplývá ven, jaké vyplývá na světlo denní, jak se říká, jaké tam jsou další nedokonalosti, nicméně teda od toho 15. října je teda povinná ta zelená propustka nebo COVID pass pro všechny veřejné a soukromé zaměstnance. Tato povinnost platí na všech pracovištích, v továrnách, kancelářích, profesionálních různých studiích a tak dále. A bylo to stanoveno vlastně schváleným výnosem Rady ministrů včera, tedy 16. září. A u soukromých a veřejných pracovníků bez zeleného průkazu začíná pozastavení platu od prvního dne u velkých společností, kdo nebude mít tu zelenou propustku. A ve společnostech s méně než 15 zaměstnanci pozastavení nabývá účinnosti 5. dnem. Jo, to je opravdu neskutečné. Odůvodňují to s tím, že zavedením této povinnosti je prý cílem zvýšit očkování
než příchodem zimy stoupne virulence takzvaného nového koronaviru. Takže abych to shrnul, to znamená, že jestliže nebudete očkovaní, tak prostě nedostanete žádný plat a s prominutím chcípněte. Můžeme se testovat každé 3 dny, to je taky jeden z dalších bodů, které teda ta lega izolovaná, která tam je v tom hnízdě těch sršňů, a naštěstí, že tam je, protože to už bychom asi opravdu měli dávno mnohem horší nařízení, tak chtěli to udělat jakože každý den, tak se jim to podařilo teda udělat jakože každý 3 dny, no, je to teda, je to svým způsobem úspěch v neúspěchu, prostě něco se dokáže samozřejmě. No, je to něco šíleného. Je to šílené, že teda každý den, pozor, ještě ti lidé si to musí platit sami, že? Je tam stanoveno 8 euro pro nezletilé a 15 euro pro dospělé osoby. Samozřejmě jedná se teďko, je tady veliký nátlak na to s tím, že samozřejmě se ozývají všichni, jako že by to teda mělo být, ale tím pádem zadarmo, takže to netuším, jak to dopadne. Každopádně toto jsou poslední informace, které mám o těch cenách. No a předseda vlády Mario Draghi, já tohoto pána nazývám drakem, protože Draghi znamená, Drago znamená drak, Draghi jsou draci, no, takže, takže budeme mluvit o drakovi. Uvedl, že ustanovení o rozšíření povinnosti zelené propustky na všechna pracoviště je vyhláškou o pokračování otevírání země, jo, jakože oni vlastně otevírají, jo, po lockdownech a po těchto, oni otvírají tímhletím zemi, no tak samozřejmě občané se zdravým rozumem vědí, že je to naprosto evidentní, že je to právě naopak, a Itali čeká velmi těžké období a je otázkou, jak se z toho dostanou. A tady ti odpovím na tu úplně první otázku. Ano, demonstrace proti covidové propustce se dějí prakticky každým dnem. Ano. Jsou tam velké obstrukce, samozřejmě, různé sociální sítě a platformy jsou samozřejmě cenzurovány, jsou jakoby umlčovány, padá, streamování padá, že jo, musí se nahazovat, takže u těchto demonstrací, manifestací, takže to není vůbec ani jednoduché nějakým způsobem šířit, ale samozřejmě šíří se to, protože těch kanálů je mnoho dneska k dispozici a ty fotodokumentace a videí, které teda jsou pořizovány samozřejmě mimo teda streamovací záznam, ale opravdu teda, jak říkám, natvrdo, tak ty samozřejmě se potom teda vkládají a jakmile jsou mazány, tak se vkládají znova, takže to už prostě není možný těm lidem opravdu neukázat, ty lidi se to dozvídají, dozvídáme se to právě přes tuto možnost, tím internetem se to dozvíváme opravdu brzo. Ano, prakticky jasně. I hned. I když je tady snaha o tu cenzuru a to rušení, tak stejně i přesto se to stále ještě dozvídáme. Je to tak, že ta snaha tady bude. Já když jsem to spočítala, Moniko, tak já nevím, kdyby to bylo každý třetí den, já nevím, tak budeme počítat třeba 20x 150. Jo. To znamená 300 euro. Podívejme se, kolik ti lidé berou, kolik berou zaměstnanci. To je docela velká položka a já jenom si říkám, jestli to není v rozporu právě se zákony Itálie, tak jako se dostává naše vláda do rozporu se zákony, které tady by měla dodržovat, protože jako ano, měli bychom být občanská společnost, měli bychom tady dodržovat zákony, jak víme, tak vláda je nedodržuje,
A v té Itálii to bude něco podobného, protože nějaká ústava nebo nějaké zákony to vlastně v současné době nikoho nezajímá. Takže samozřejmě na tohle to já musím zareagovat, protože jak jsem právě sledovala poslední novinky právě na Twitteru Claudia Borgio Aquiliniho, teda poslance Legy, o kterém jsem předtím mluvila, tak on publikoval takovej, jak bych to řekla, je to provokace, nebo jak bych to řekla, je tady taková publikace z jeho strany, kde teda napsal, že dostal informaci, že právě ti to, kteří řídí vlastně tyto z té režie vlastně státu, tak je tady ukázka vlastně z prvního článku ústavy italské, která kde by teda mělo být napsáno, jakože Itálie je republika založena na práci a suverenita patří lidu, která vlastně s ní nakládá v rámci té ústavy, takže tady je to proškrtané a vyšlo z toho, že Itálie je republika, demokratická republika založena na covid pasu nebo na té zelené propustce a vláda s ní nakládá, jak se jí zachce. Ano. Takže toto je vlastně změna prvního článku ústavy. Je to jakoby udělaný jako vtip, ale žádný vtip to není, protože to proškrtání a ta změna, která má být jakoby provokace, bohužel ta druhá, tato, odpovídá realitě. No v Itálii to, co se děje, je klasické vydírání, protože pracovních příležitostí je tam velmi málo nebo skoro žádné, všechno je obsazený, takže lidé jsou nuceni, to je vyděračským způsobem je nutí k tomu, aby se nechali naočkovat. To je opravdu, oni to mají jako velice jednoduché. Kdyby tam byla situace jiná, bylo daleko víc pracovních míst volných, tak lidé si mohli vybrat přejít prostě na nějaké jiné místo, tak třeba i jako je to u nás, protože já vím, že spousta lidí psala na Facebooku, že odchází ze zaměstnání, protože na ně tlačili, takže už si našli nějaké jiné místo. Nehledě na to, že tady vlastně ten vyšší správní soud zrušuje, psal ty nařízení té vlády, právě protože jsou nezákonná, tak to je i taková podpora té normálnosti a zákonnosti. A to v Itálii zřejmě není, nebo jsem neslyšela, že by nějaký soud tam zrušil tady ty nařízení vlády. Tak i v Itálii pracuje několik stovek advokátů a opravdu i na Draghiho, eventuálně na Draka, je podáno mnoho různých žalob na ministra zdravotnictví a tak dále, jsou napadány veškeré tyto nařízení, samozřejmě pokračuje to nějakým způsobem všechno, jsou tam, bojuje se tam samozřejmě za práva těch třeba zdravotníků, kteří se odolali a nenechali se naočkovat. Mnoho z nich přišlo o licence. No. Ano, to opravdu mnoho, došlo to tak daleko, že mnoho z nich přišlo o licence. Ano, vydrželi mnozí, kteří třeba už byli i důchodového věku, kteří si řekli, že teda opravdu eventuálně prostě, když už nic jiného, tak ten důchod, ale i někteří mladí, ale opravdu valná většina si to nemohli prostě dovolit, ano. Protože mnoho z nich opravdu bylo jediným přínosem teda výplaty do rodiny, jo. Takže právě, jak se řekla, ve státě, kdy opravdu ta práce není, tak ty lidi jsou opravdu velmi snadno, ale opravdu velmi snadno vydíratelní. Ano. Když si vezmeme, že tady vlastně se soudy i v České republice, že jsme viděli ty nařízení, které rušily všechno možné a nakonec
stále se furt děje, tak v Itálii vám povím teda úplně něco neskutečného, co se třeba stalo právě co se týče té ligy, protože samozřejmě mainstream a vůbec noviny, jakýkoliv noviny to nenapíšou. V Itálii, kdo teda žije v Itálii a slyší mě, že jo, teda z Čechů nebo Slováků, tak jako opravdu jediný noviny, které dneska se tam dají číst, se jmenují La Verità. Jo, česky je to Pravda a jsou to nezávislé noviny, vychází každý den v tištěné formě, anebo se dají předkoupit, předplatit i na týden, nebo na 6 měsíců, nebo na rok, jak chcete. Prostě vyberete si sami, jaký období vás zajímá, a to jsou jediné noviny, které se opravdu dají číst a kde ta pravda je. Dokonce tyto noviny, ta Pravda, byly, jak bych to řekla, byly nařčeni z alarmismu, protože tam psali, opsali vlastně z AIFI, což je vlastně jakoby český SÚKL, jo, data úmrtí. Ano. Jo, takže fakta tam psali. Oni opsali fakta, jakoby když jste opsali fakta prostě ze státního ústavu, ze SÚKLu, tak a nařknuli ve vás prostě z alarmismu, jo, tak to se stalo těmto novinám. No a hlavně, co se jako často teda nemůže nějak, lidi se tomu nemohli dopátrat, ptali se mě najednou prostě lavina lidí, já nevím co všechno, jak to, že prostě léka, Salvini proti Green Passu a já nevím co všechno, že jo, a tohle, a teď najednou prostě všechna veškerá vlastně nevím, tak ty co se podali vlastně ty různý pozměňovací návrhy a tohle, tak Liga je musela stáhnout. A já vám vysvětlím proč. Protože bylo řečeno, že když oni jsou v té majoritě vlastně, když oni jsou vlastně ve vládě, ano, a podali pozměňovací zákony právě na zmírnění těch různých, nebo proti tomu covid pasu, že jo, a tyhle v této vlastně věci, takže oni prostě teda nebudou tím pádem vůbec o tom jednat v tom parlamentu, ale vůbec to nepřijde na řadu jako program a oni udělají rovnou prostě jenom ty body, které byly opravdu mnohem horší, než teda ty, co už v tak strašný podobě vylezly na povrch, tak oni prostě řekli, že se bude jenom hlasovat a že k tomu nesmí mít nikdo žádný pozměňováky ani námitky, protože oni jakoby v té vládě nemůžou jít proti vládě. Jo? Takže velmi těžké rozhodnutí, které nakonec se vymyslelo teda tak, že prostě Lega to stáhla, ale všechny veškeré tyhle ty body vlastně tam měli Fratelli d'Italia, prakticky stejný, že jo, který teda potom ta Lega podpořila, jo, ale jenom proto, aby se o tom mohlo mluvit a aby se mohly vůbec ty body projednávat, eventuálně měnit, protože kdyby toto nebylo a neudělalo se, tak by se nezměnilo nic. Takže je dobře, že tam jsou, ano, Fratelli, ano, Italia. Ne, no jako ta Lega, že můžou, ta Lega, že to udělala. Fratelli Italia nemůžou nic normálně, ale, že jo. Ale v tomto případě se mohlo o tom jednat. Ano, to jsem a tím, že kdyby to bylo jenom na Fratelech Itálie, tak by se nestalo nic, že jo? Ale tím, že vlastně Lega přišla, ale bohužel ta Lega přišla o autorství, jo? Ano, že se tím pádem. No tak to tady je taky, jo? U nás je to přišla, taky. No to známe, že jo, jako ano, když SPD něco vydá a pak si to přivlastní, ano, pak, že jo. Ano, takže vidíte, že se to děje i v Itálii, jenomže víte co, nasraný národ toto nevidí, jo? Prakticky řekne, no Lega neudělala nic, ano. Jsou tam úplně na nic, jsou všichni jako ostatní, všichni zradili, jsou jako ostatní, ale to, že oni opravdu tam jsou a
jsou takovou tou brzdou a opravdu nějakým způsobem limitují ty škody, které by nastaly, kdyby tam nebyly. Protože totiž ono by se to dělo i bez nich. Oni fakt nemají tu majoritu. Ano, jo? Ano, většinu. Máš pravdu, oni nemají Moniko, tu většinu. Ale já mám tady trošičku jiný názor, protože Lega je ve vládě a i když zcela jasně vyplývá z toho, co říkáš a to, co se děje, že jsou tam takovou brzdou, tak oni přesto, protože právě, že jsou v té vládě, mají i vlastně za to zodpovědnost, za to, co se děje. No jo. A je, já vím, že je to sporné, ale prostě je tady nějaká zodpovědnost a přesně to vyplývá z toho, co jsi říkala, že vlastně pak jsou obviňováni ano. lidmi, že vlastně oni se toho zúčastňují. Já nevím, jestli já na místě Legy, jestli bych tohle ustála, protože sama poukazuješ na to, že něco se musí stát, že je to hrozná situace. No jo. Jo, ona totiž, víš, ta situace, kdyby tam ta Lega nebyla, tak by gradovala daleko rychleji. A možná, že by ten výbuch toho papiňáku, o kterém já vždycky mluvím, že by nastal dřív. A vlastně tím, že ta Lega tam je, tak možná i jako to tak pozdržuje. Nevím, těžko se může, musela bych mít věšteckou kouli, nemám jí, abych do budoucna řekla, měli odejít nebo neměli odejít. Jo? Ale v každém případě ta, taková ta zodpovědnost vždycky tam je. Vždycky tam je, když seš v té vládě a něco se prostě odhlasuje, i když ty nemůžeš na to mít vliv. Ale ta morální zodpovědnost, ta tam prostě zůstává. Ale tady to je další věc, třeba u nás se teďka, ale ono je to vlastně de facto stejný. Tady zase spousta takzvaných vlastenců řekl, je pravda, že by SPD šla s tím hrozným Babišem do vlády, nebo že by podpořili vládu. Vážení vlastenci, co jste udělali všechno pro to, aby SPD měla 40-50%? Tady prostě jiná alternativní strana, která prostě by, se kterou by mohla SPD spolupracovat, není v parlamentu. Já. Uvědomte si to, pro Boha. Přestaňte si žít v tom, v té sociální bublině, že všichni, se kterými se bavíte, tak jsou vlastenci. Většina národa je prostě sluníčková. No, není většina národa, není sluníčková. No dobře, ale velká část volí spolu. Ale oni přesně tady ty spolu a ty koalice, které když to dají dohromady, že, tak tam bude 5 stran, tak oni si říkají my a máme nějakou velkou sílu. A je fakt, že SPD vlastně tam je osamocené a že je docela dobře, že vznikl tady ten nápad, že s ANO by se mohli nějakým způsobem po dohodě dostat do koalice vládnoucí, ale Tomio Okamura jasně tam řekl, že nepůjde s Babišem. Jo. Ano. Takže tam jsou nějaké limity, které se musí splnit, nějaká koaliční dohoda musí vzniknout a nebude to Tomio Okamura Babiš, to teda v žádném případě. Účelová vláda. Jo, ale když se podíváme na to, co vlastně by jinak hrozilo, jo, k čemu by mohlo dojít, tak a co by ten národ tady čekalo, to by tady u nás ta situace, která je v Itálii, tak by tady nastávala mnohem dřív, než vůbec bychom si dokázali představit. Tady jde ještě. Jo, takže já to jenom shrnu. Ano, vždycky je to těžké rozhodování. Já neznám úplně prostě ty detaily, jak je tam jsou v té italské vládě, i když se tady o tom bavíme, tak prostě jsou tam určitá specifika, která člověk z dálky nemůže úplně třeba pochopit, jo, ale věřím tomu, že se Salvini rozhodl správně podle svého nejlepšího vědomí a svědomí, prostě dal nebo povolil, aby ti zástupci Legy v té vládě byli. Já jsem jenom řekla svůj názor, ale tak jako ty názory prostě jsou různé, že? Mm-hmm. Takže já k tomuto ještě dodám, že
Ano, samozřejmě byly tam právě ty vyšší cíle, o kterých jsme mluvili, že tady je snaha vlastně ekonomicky tu zemi naprosto zničit, takže proto se tam šlo jenom pod podmínkou teda toho ministerstva pro ekonomický rozvoj, protože peníze, které přijdou, tak jak dobře víme všichni, byly určeny právě na tu zelenou ideologii, na gender a na imigraci, na podporu imigrace a tak dále. Tak a vlastně, co se týče na podporu malého a středního podnikání, tam opravdu ty peníze byly ve velmi malém množství, takže tady se ta Liga opravdu snaží de facto zachránit stát jako takový, aby prostě se tady nestala nějaká kolonie s lidma, nějakýma lidma podlehlýma, prostě jakoby otroci v nějakých těch korporacích, který nemůžou říct ani ně a který si nemůžou ani dupnout a říct prostě tohle ta výše platuje tak a tak a nevyhovuje. Ne, vůbec. Tady prostě víme všichni, že ten plán tady je pro všechny a tady ta Liga opravdu v tom, je to těžký, přesně, jak se řekla Soni, je to hrozně těžký, my opravdu toto, jako my máme prostě, my jsme spolkli fakt ropuchu, jo, jak se říká v Itálii, ale vyšší cíle, důležitější věci, přes který potom nějakým způsobem se k nějakým věcem dopátráme, dopídíme. A kdyby dneska tady ta Liga v té vládě nebyla, tak já ti řeknu, co se stane. Stalo by se to, že bychom měli odsouhlasený Zanův návrh zákona o homotransfobii. Měli bychom odsouhlasený zákon o tom, že o jus soli, to znamená, že jakýkoliv nelegální migrant, který by se dostal do Itálie, v tomto případě migrantka, nelegální migrantka a porodila by, tak to dítě by okamžitě se stávalo Italii a tím pádem by se stalo i tam dostalo italskou národnost rodiče a na to by se nabalila celá vlastně škála těch jejich příbuzných, kterých jsou desítky a desítky. Legalizace bez jakýchkoliv podmínek, integrace a tak dále. A to je jenom setina vlastně toho, co by dnes, kdyby tam ta Liga nebyla tím trnem v zadeli té vládě, která tam je, tak to by dneska v Itálii nastalo. A jak já jsem tam vysvětlovala teda to, co bohužel teda, jak jsme si řekli přesně na tom příkladu teda SPD, ano, je tak, ale nakonec další noviny nepíšou právě o tom, že teda ta Liga, tam se o tom jednalo týden nebo dva týdny jako tvrdá práce, vyloženě jenom o tomto vlastně Green Passu, o této zelené propustce a jako dokázal se teda nějakým způsobem aspoň zmírnit teda těch 6 bodů, ale ať se dělo, co se dělo s tou Ligou, tak stejně by to dopadlo tak, že by se to všechno odsouhlasilo, protože oni opravdu nemají tu většinu a tady byla šance prostě alespoň teda něco zmírnit, jo. Takže bohužel, jako je to nepopulární v tuto chvíli, protože samozřejmě naštvaný člověk toto nevidí nebo nechce vidět a je to samozřejmě pochopitelný s tím, že ale bylo by to horší, no. Bylo by to horší. Otázkou je, jestli nebudou klesat leze preference volební. Tak to je vždycky riziko, ale jak vidíš, že celou tuto nešťastnou dobu, já ji tak to nazvala nešťastnou, co se týče vůbec tohoto, této psycho-covidové šílenství nebo situace, nebo jak to vůbec nazvat, tak se stále každopádně ta Liga drží i tak na tom prvním místě. Samozřejmě lidi
vychladnou, pochopí, když budou chtít chápat ty dopady, když si budou poslouchat, když se poslechnou argumentace, jaký jsou s chladným jako přístupem, tak samozřejmě se budou moci rozhodnout a promyslet si teda, co je dneska lepší, jestli teda například to, co získal, dokázal ten Borgi, že teda můžou bez té propustky teda chodit pro ty děti do školy a do školky, anebo jestli by teda vůbec tato možnost nebyla, že jo? Například. Ono se musí domyslet ještě další věci kolem toho, protože pakliže by rodiče nedávali své děti na řádnou školní výuku, tak by jim také mohli toto vlastně vyčítat s tím, že by mohly být i odebrány, protože to je ze zákona, děti jsou povinné chodit do školy, takže vlastně by se to mohlo obrátit ještě proti těm rodičům a to už jsou potom takový, říkám, ty detaily, které z toho vyplývají a jsou tady nebezpečí samozřejmě pro ty rodiče, takže je dobře, že se to aspoň tímto způsobem vyřešilo bez nějakých větších komplikací. Ještě k tomu dodám, že musíte pochopit taky, že ta masírka, mediální nátlak na bázi teroru v té Itálii fakt byl tak silný, že dneska můžeme říct, že většina lidí podlehla. V té Itálii opravdu většina lidí podlehla. Takže i když by se nějak dál při nějakém dalším výzkumu nějakým způsobem volilo, hlasovalo, tak by stejně nakonec vyšlo to, že se to musí prosadit. Hodně lidí se tam vyloženě nechalo tak zblbnout a zmanipulovat, řekla bych, že víc než v České republice. Asi ano. Jo? Tak třeba v té rodině, podívej se, to je takový konkrétní případ. Jo? Já prostě jsem proti očkování a moje sestra, která žije v Itálii, tak vlastně její děti a všichni jsou naočkovaný. A tak jako vlastně hned se nechali naočkovat z kraje. Jo? Potom teda ta moje sestra ta chtěla Pfizera, Pfizer nebyl, tak nakonec teda, jako, že má Johnsona, který teda, to je jenom jedna dávka, tak jako, že vlastně je to dobře, že teda takhle na ní jako vyšlo, protože tam je to zase trošku jiné v té Itálii, prostě ti mladší mají právo na Pfizera, ty starší, tam byla AstraZeneca anebo Johnson, takže tam je to takhle nějak jako komplikovanější. Záleží na patologiích, jakmile má člověk patologie, dostává Pfizera. Ano. Jo, jakmile je diabetes nebo cokoliv, tak se dává Pfizer. Aha. Ale to stejně nikomu nic nezaručí, protože teď tady třeba na Pfizera umřela 16-letá holka v Itálii. Jo. Samozřejmě se o tom nesmí mluvit, protože je to Pfizer, že jo. Ale vyšlo to v novinách vyloženě, jo, jako samozřejmě nedalo se to umlčet, protože tam to bylo třeba v tomto případě právě tak, jak všichni tvrdí, že lidi s patologiema se nemusí u toho Pfizera obávat, tak tato 16-letá holka měla nějakou teda srdeční vadu, ale ne takovou, která by ji nějakým způsobem vyloženě bránila tak nějak vést život a tak dále. Ano. A lékaři řekli prostě, že to jako... Že není žádný problém, že tam nemá žádnou, že prostě není vůbec žádné riziko a tak dále. A přesto tato 16-letá dívka druhý den zemřela. A z těch případů je hodně, teď i 12-letá a 38-letý, prakticky každý den někdo, jo. A ať si každý říká, co chce, dřív nebo později ta pravda vyjde najevo a já samozřejmě mluvím pouze o věcech, které vychází v tištěných denících, ne proto, že bych se bála, ale
proto, aby nikdo nás tady v žádném případě nemohl napadnout, že šíříme nějakou alarmující zprávu, i když víme, že samozřejmě to je pravda, to, co my říkáme, my si to ověřujeme, takže z tištěného deníku všechny zprávy, anebo z ministerstev a tak dále. Nikdo absolutně nemůže v žádném případě napadnout, že bychom zde řekli nějaký příklad něčeho, co není pravda. Tak to říkám jenom pro ty, kteří si tady třeba zrovna v tuhle chvíli brousili zuby na nějaký námitky. Jo. Mám to všechno v archivu, všechno, co si připravuju. Že tady šíříme nějaký fejky. Ne, v žádném případě. Můžu vás vyvíst z omylu. Naši čeští sluníčkáři tvrdí, že jakákoliv informace, která přijde teda být třeba z německých mainstreamových médií nebo třeba ze západních médií, tak vlastně jsou potenciálně hoaxy. Mm-hmm. Že u nás se uznává jedině to, co napíše nebo sdělí Česká televize a Seznam zprávy. A Deník N. Všechno, co je třeba i ze západních médií, že jo, tak už je vlastně hoax. Jasný. To je zajímavý. Mm-hmm, byť je to mainstreamové médium. No, tak když už v Itálii řekli, že je prakticky hoax to, co píše AIFA, že jo, teda potažmo SÚKL, jenom proto, že to bylo vytištěno v novinách, které nejdou s proudem. Samozřejmě, kdyby to bylo vytištěno v novinách například La Repubblica, no tak to by samozřejmě bylo ticho po pěšině a to by bylo všechno správné. Ale oni moc dobře vědí, že La Repubblica by to v životě nevytiskla, takže... No ale to tady máme ještě dalšího cenzora a to je YouTube, který taky ještě posoudí, jestli Moniko, ty co říkáš, tak jako jestli je to pravda, protože oni si myslí, že jsi to někde vycucala z prstu a napíšou teda, že vlastně tady šíříme hoaxy a nazdar. Je to tak, Martine? Oni říkají, že to jsou vakcinační nebo covidové dezinformace. Já totiž ještě se vrátím k tomu, že ty rodiny jsou rozdělené v názoru, že u nás jsme jinak, nejsme tak přesvědčeni jako v Itálii, což teda někteří v pseudo odborníci velmi těžce nesou. A já jsem ale tomu ráda, protože když se podíváme do naší ústavy, kterou třeba chvilkaři trhají, podíváme se na mináře, na Letné, tak jako ten by potřeboval teda zavřít, až by zčernal. Takže když se podíváme na článek druhý, hlavy první v naší ústavě, tak tam je čtvrtý bod, každý občan může činit, co není zákonem zakázáno a nikdo nesmí být nucen činit, co zákon neukládá. A tím je řečeno všechno. Ano, samozřejmě. Se podívejme, kdo tu ústavu dával do kupy, to je pan Rychetský a ještě, a teď mi to vypadlo, kdo to byl. A to by věděl Vladimír. To teďka není podstatné, ale ono je pravda, že oni si ty to ústavu a ty věci různě tak jako Pan Jičínský, jo, teď jsem vzpomněla, takže takhle. Takže to dávali lidi, kteří jako byli odborníci a jako vždyť všechno, tito odborníci, vzešli nějak také z charty 77, tam byly nějaké principy, jo, z kterých vlastně i ta ústava pak byla připravovaná na těchto principech svobody, kterou charta hlásila, jejíž signatáři a členové v současné době, pokud žijí, tak mnohdy zapomněli, za co se rvali. Tak to jen tak na okraj. Ano, takže jak jsme se teď tady bavili právě o tomto tématu, kde teda ústava je věčně napadána a ta ústava měla od jak živa vlastně důvod, proč existuje, že? Protože nebyla vycucená z prstu. Nejvyšší zákony. Podle kterých se řídí vlastně všechno a všichni. A kdo ji nedodržuje, tak to je zločinecké jednání. Ano. Tak dneska najednou všichni tito
jinak smýšlící, novodobě smýšlící, jak oni říkají, ne jakože špatně, ale novodobě smýšlící figurky, protože to se nedá nazvat ani lidmi, jelikož to je vlastně všechno proti sami sobě, proti jim, jo, to, co oni tvrdí, tak to jak vidíte, no, já jsem udala vzhledem k včerejšímu rozhodnutí italské vlády tu úpravu, tu ústavy, že teda Italská republika, demokratická republika založena na bázi teda zelené propustky, a ty si citovala správně zase čtvrtý článek. Takže vidíte to, že opravdu toto jsou věci, na které se nad tím se nedá mávnout rukou. No, je to tak, je to zoufalé, když pozorujeme vlastně takové sebedestruktivní chování té vlády, která by měla zastupovat své občany, kam to všechno směřuje a za koho ona kope. Ty jsi také mluvila o tom, že Itálie, tak jako evropské státy další, dostanou peníze na obnovu po covidové epidemii. A to je asi kolem, myslím, 450 miliard eur na rozvoj malého podnikání, středního podnikání. Vlastně tam vyčleněno velmi málo eur, malá částka. Většina jde na zelený úděl a na další nesmysly, prostě právě na LGBT, Q+, a podobné nesmysly, začleňování imigrantů a tak dále. Tak na to jsou nepoměrně daleko větší částky. Proč je tomu tak? Tak všichni víme, že vlastně Evropská unie a celá ta banda globalistická podporuje ty velké korporace, které tady kšeftují. Názorně jsme viděli, že v době, kdy byl lockdown, tak tyto obchody, které provozují ty nadnárodní korporace, tak ty běžely a vlastně vydělávaly, zatímco naši obchodníci, naši podnikatelé utrpěli velké ztráty a ta almužna, co dostali, tak to zdaleka prostě nestačí k nějakému rozvoji a k důstojnému podnikání. Ale to všechno je právě proto, aby zanikly, aby jich bylo co nejméně, aby zmizela konkurence velkým korporacím, které jim odebírají, de facto ti malí odebírají zákazníky, a to se jim samozřejmě nehodí. Že? A ta Evropská unie tom jim jde na ruku a podporuje to, aby korporace zkvétaly. Prostě ten globalismus, který vidíme na plný pecky a který se vlastně odráží i v té epidemie covidové, protože je to všechno, jak jsi správně řekla, je to nástroj k něčemu. Ano, přesně tak. Takže Moniko, Itálie je v takovémhle stavu. No, jak se ti chce do Itálie? Víte co, abych řekla pravdu, co se týče těchto restrikcí a když tady vidím prostě, co mě čeká a nemine, tak samozřejmě řeknu pravdu, nechce se mi. Samozřejmě nechce se mi, ale zase mám že svůj život zařízený tam, a takže samozřejmě tam budu bojovat v řadách manifestantů, jistě, určitě. Samozřejmě mezi těmi, kteří nejsou teda násilnický a kteří nevyužívají teda manifestaci k tomu, aby si prostě jenom tamhle na někom zkusili nějaký svoje svaly. Ano. Takže samozřejmě to jsem velice opatrná a budu samozřejmě vysílat přímo z Itálie a nějakým způsobem se snažit získat nějaké autentické přímo nahrávky z míst a tak dále. Tady musím říct, popravdě si užívám furt ještě svobody. Jo? To, že prostě
mohu jít na posvícení, mohu si poslechnout koncerty při lidových veselicích. V Itálii to není možné bez zelené propustky. Organizuje se cokoliv i venku, tak už to bez zelené propustky není možné. Jo? Takže já opravdu, ač nerada, se tam samozřejmě vrátím v brzké době, ale budu se snažit sem jezdit tak často, tak jak se mi to dařilo samozřejmě před obdobím covidu. A budu samozřejmě nějakým způsobem proplétat veškeré informace a tak, aby se eventuálně tady dalo něčemu předejít. Uh-huh. Abyste věděli, co se stane a co se chystá, a ono se to chystá na všechny, že jo? A teď samozřejmě záleží na tom, jak ty lidi asi zareagují, a já teda to říkám velmi nerada, ale v Itálii opravdu zaspali ty lidi. To, že se samozřejmě dnes proti tomu ozývají, je pozdě. Ale je to dobře, samozřejmě. Jo, není to, řekněme si, že furt nějaká naděje je, ale co se týče Itálie, tak podle mě to mělo začít minimálně v roce 2014. Mm-hmm. Ano, jsou tady nějaké meze. Ono je to právě všechno dělené takovou tou salamovou metodou, ano, že se postupně teda ukrvuje a ti lidé se stále víc a víc ohýbají. Tady to je velmi zajímavá situace, tak já bych tam docela apeloval i na všechny naše posluchače. To je takový typický příklad toho, když teda ta vláda je sestavená tak, že tam vlastně ta složka těch pronárodních sil, jo, ty zástupci jsou v menšině a nemohou vlastně pořádně ovlivňovat chod státu, protože většina té vaší prozatímní vládě prostě je jinak orientovaná, jsou to prostě pro globalistické struktury. Takže tady vidíme, že my musíme podpořit národní, jak bych to řekla, pronárodní stranu, která má tu šanci v té vládě být, ne nějaký bumbrlíček někde na okraji, nebo vůbec, že se tam nedostane, ale aby měla velkou sílu něco tady prostě zadržet tím způsobem, abychom nedopadli jako v té Itálii, protože jinak tendence tady jsou, vidíme je všude. A tím, že třeba v té Itálii se to daří, a daří se to v Austrálii, tak ty síly tady u nás, které to prosazují, tyto restrikce vůči lidem, tak oni se cítí tím být posilněni. Oni prostě mají ten pocit, že to stejně jako bude po jejich, že to dokážou to protlačit, protože oni to nedělají zadarmo. Oni vždycky zatím jsou peníze. Víme, že na propagaci jsou vyčleněny miliony, aby se povedlo navočkovat co nejvíce lidí. Neustále slyšíme, kolik lidí nad 60 let tady ještě není naočkovaných a měli by být, a to, že se nebudou uznávat látky, které byly vytvořeny přírodní cestou, to znamená proděláním COVID-19, tak to se nebude uznávat, protože oni potřebují udat co nejvíc vakcín. To jsou ty korporace, kterým prostě jde Evropská unie na ruku. Teď zrovna o tom mluvila Lejnová, že ještě více vakcín budou zase jako tlačit, dostat do těch států, ty 27, aby co nejvíc bylo občanů Evropské unie očkováno. Já to řeknu tak prostě. To vypadá. A my je to hodně, to záleží na každém, na nás, abychom se na ty věci podívali pragmaticky a dali stranou nějaké pocity, že ten se mi líbí, nebo tenhle, fakt teda pomohli to zadržet. Je to na nás. Já to řeknu tvrdě, je prostě potřeba volit SPD. Kdo volí prostě tyhle ty pidi strany, tyhle ty rváče o mikrofony
a tyhle ty zprostáky, tak prostě dává hlasy demobloku a těm stranám, kterým prostě nejde o lidi. To znamená, je potřeba nutně volit SPD. Kdo je ve středních Čechách v Praze, tak je potřeba volit čtyřku Jirku Kobzu, dostavit se přímo do Prahy a tam prostě dá čtyřku, nekroužkovat žádné jiné další kandidáty. Tak když se podíváme, tak ten Jirka Kobza opravdu je, on vyčnívá, je hodně vidět, my ho známe, víme, že je to člověk, který myslí stejně jako my a má velké zkušenosti a znalosti právě třeba z toho Blízkého východu a Středního východu. Je to člověk moudrý, který může, on tady o tom mluví, jaká je situace ve Štrasburku, když tam jede, jak je vždycky znechucený a 14 dní se z toho léčí. Takže vidíte, tady to jsou konkrétní věci, konkrétní fakta, o kterých my víme, mluvíme o nich a je potřeba je nepřehlížet. Jo. Ano. A taky se uvědomit, že to si také o tom mluvila, že něco chce Lega prosadit a pak nakonec jí to zamítnou a chopí se toho vlastně teda ti druzí, ta druhá strana, ano, která potom některé věci i takhle ukradne a prosadí, protože jsou dobré a tak vlastně tohle se, říkala jsem také, děje se to u nás, jo. A spousta právě podnikatelů řekne, my chceme mít podnikatelskou stranu a takovýhle, ale pro boha, vždyť ten Tomio Okamura, díky němu je tady to, že se dávají zálohy a nemusí se vést účetnictví, že ti podnikatelé de facto ušetří spoustu energie a financí, zaplacení nějaké účetní, protože zaplatí zálohu a vlastně mají volné ruce. A to by měli tomu Tomiovi velice děkovat, protože to jde za ním, tady ten zákon. Ano, to je pravda. Já bych jenom doplnil, že se to jedná o ty drobné podnikatele, že jo? Takže asi no, jsou tam nějaký limity. Je tam limit. No, ale jako je to výborná věc. Já konkrétně jsem se setkala se známým a ten mi říká, no já teďka prostě, to je paráda, že nemusím to tady furt ty papíry a prostě to zakládat a schánět účetní, jezdit za ní a já vlastně teďka jako konečně jako podnikatel žiju svobodně. Mm-hmm. A já mu říkám, a víš, komu za to vděčíš? No komu? Ne, to už třeba vůbec ty lidi nezajímá, že někdo tady se za ně bije. Tak mu říkám, to můžeš poděkovat Tomiu Okamurovi, jo, za tenhle zákon, za tuhle možnost. No tak koukal jak puk. No samozřejmě. No, takže ti lidi prostě, dokud se to každého jednoho přímo netýká ta věc, nějaká krizová, tak do té doby jsou všichni prostě jako spící princezny, jo. Ještě nejsou probuzený, nevím. Nevím, jestli to je nějak ten pohodlný život, který ty lidi tím, že se nemusí tak moc, jako, že nemusí bojovat, že jim spadla svoboda a vlastně jí teďka promarňují, jako, protože spousta lidí, kteří se narodili po válce a nebo po i 89. roce, tak vůbec nevědí, jaká bije, jo, ale tady křičej. A vůbec nemuseli nikdy za nic bojovat, nemuseli se uskrovňovat. Oni vlastně mají ten blahobyt, kterým padá, to je jak pečený holuby padají přímo do huby, tak oni v podstatě, jako ta určitá generace takhle, že nemusela zápasit o nic. Tak vždycky. Tedy generace potom. Jak se říká, naši rodiče pro nás chtěli to nejlepší, že? A snažili se, aby my jsme neměli žádné problémy a my jsme vyrostli vlastně bez toho, aby jsme měli hlad. A přišla konzumní doba a spoustu lidí to uchvátilo. Takže potom tam se dějí věci. Ono vždycky je to taky, Moniko, o lidech.
Ano, jo? Určitě. Každý společnosti, prostě každá společnost má nějaké problémy a v každém, jak bych řekla, věku nebo čase člověk se setkává s lidmi. Někteří jsou kvalitní, jsou dobří, je to paráda takové lidi znát, jsou přínosem pro něj. No a potom je tam ta skupina, a to bolí, to jsou ty blbci a srážka s blbcem bolí, ať je na jakémkoliv levelu. Ano. Jo? Asi to jsi řekla dobře, přesně tak to je. A tak je to pořád. Ano, to je pořád, to je fakt. No, před přestávkou já bych chtěla teda ještě něco říct. Ty jsi začala Faučím. A já bych teda možná skončila Faučím s tím, že ty si řekla, že nás pochválil v Itálii. Já teda jenom připomenu, že právě to byl Fauci, který musel veřejně uznat, že teda co se týče vlastně virového náboje u vakcinovaných i nevakcinovaných v případě delty je naprosto stejný. A ještě právě jsem to zapomněla říct dřív, ale chtěla bych to říct. V Itálii celkem jako právě už to lítá dost jako i v novinách to, že se právě množí nákaza, tomu říkají, mezi zdravotnickým personálem, který byl již dvakrát očkován, vakcinován, napíchnut, jo, a s tím, že se do novin právě dávají jakoby data, že umírají lidé, který očkovaní nebyli, anebo hodně nemocní a těžce nemocní jsou lidi právě, který nebyli očkovaní. I zde se dějí podvody. A víme to přesně od známých přímo, kde teda bohužel jeden člověk zemřel, který teda byl očkovaný a zemřel, byl očkovaný dvakrát a napsali tam do zprávy neočkovaný. Aby to šlo do statistiky, že zemřel neočkovaný. Takže tyhle ty podvody se dějí, prosím vás, pěkně. Nevěřte tomu, co se publikuje, protože se tam dějou podvody. Účelové podvody. Jo. A tohle to je velice důležitý, to jsem chtěla říct, protože to je opravdu důležitá věc. No, ono to zapadá vlastně, jak říkáme vždycky, ty pucle hezky do sebe. Já zase znám tak jako účelově 4 případy konkrétní, kdy zemřeli mým známým, jejich příbuzný. Ve 4 případech byli osloveni personálem, anebo se tam přímo objevilo, že zemřel a že byl nemocný covidem. Mm-hmm. A oni říkali, my jsme ho sem přivezli, ale on byl zdravý, testovali jste ho, nic tam nebylo. No ale víte, my máme za to víc peněz, jo. Jestli vám to nebude vadit, my bychom tam nechali, že teda byl teda pozitivně testovaný, jo. No a věř tomu, Moniko, že řekne, no jasně, ano, tak jako budete mít víc peněz, vy chudáci, zdravotníci máte málo, abyste z toho měli z té smrti víc, tak ono už mu stejně nikdo vlastně nic nepomůže, tak vždyť je to vlastně všechno jedno. A hned tam prostě přibíhají ty čísla, úmrtí, ano. Ty čísílka hned se navyšujou. A psychopandemie jede. Ano. A vidíš, obrátky. Jsou zatím prostě zdravotníci, kterým to vyhovuje, nemocnice, které vydělávají, prostě spousta lidí se na tom napakuje, že jo. A ti všichni si neuvědomují, že tímto přístupem prostě řeknou, ne, tak to není, prostě to je lež a nepodpoří pravdu, tak vlastně oni tohle všechno dělají sami proti sobě, podřezávají si větev, na které tam sedí. Tam je zajímavá věc, že teda my budeme řešit pohřeb, budeme truchlit a vy dostanete vlastně peníze za to, že ten dotyčný umřel takzvaně na covid nebo s covidem a vaši manažeři prostě dostanou potom nějaký korunky, my budeme mít problémy a vy budete prostě tady chlamtat peníze. Úžasný. No a to je prostě o té společnosti takhle. A takhle to u nás chodí. Takhle to chodí všude, i v Itálii to tak je, jo, jako to není jenom v Itálii, z Německa, můj známý z Hamburku mi právě telefonoval, je to před pár měsícema, bude to asi 2-3 měsíce maximálně,
kdy teda jeho nejlepší kamarád po vakcíně, to byla teda AstraZeneca tenkrát, tak ochrnul. Ochrnul jako fest, ochrnul a okamžitě za ním přišli s tím, že aby to nehlásil a že dostane velký peníze. No tak ten člověk co, že jo, jsem ochrnutej, nevím, jestli mě to přejde, co budu dělat, peníze se mi budou hodit, že jo. No tak to samozřejmě vykecal kamarádovi, že jo, ale oficiálně teda se to neřešilo. A to je přibližně 90% případů, kdy se to nehlásí. Ano, no, to je docela zajímavé, právě u té AstraZeneca jsem se dneska já dočetla, že je tady nějaká nová studie, že AstraZeneca v žádném případě nespůsobuje tromby. Jo, tak si to přeberte, jak chcete. Byť tady byla spousta oficiálních zpráv, že prostě lidé umřeli na ty trombozy díky AstraZeneca, ale to už je teďka nová studie, takže to, co se zjistilo předtím, je špatný. Ano. To bylo nějaká špatná zpráva. Tak si zpráva. To nechte píchnout, protože jsme je udělali, nechceme je vylejt. No jasně, no. Asi tak. Víte, kolik peněz to stálo, že jo? No přesně. Tady jeden takzvaný vlastenec řekl, kolik se vyhazuje peněz, že jo? No. Jo. Díky tomu, že se lidé nechtějí očkovat. Tak přijdeme na trošku veselější notu. Martin vám připravil písničky, abyste se trošku rozradostnili. Uslyšíte Karla Gotta. A samozřejmě, že to budou italské písničky, které naspíval. No pak možná tam bude ještě i nějaké překvapení. Martine, je to tak? Ano. Dobře, takže my si dáme teď přestávku a po přestávce se vám zase ozveme. Vážení posluchači, jsme tady zpátky v druhé polovině pořadu, který je společný pro studio Itálie a pro studio Kladno. Já vás tady všechny pěkně vítám v této druhé polovině a samozřejmě vedle mě sedí jako vždy, téměř jako vždy, Monika Pilony a Martin Dukát. Tak poslouchali jste krásné písničky ze slunné Itálie. Včera nám tady začal podzim, silně se ochladilo a babí léto je v nedohlednu, jestli teda ještě nějaké bude vůbec. Takže my jsme se vlastně dostali dnes se rovnýma nohama do podzimu a je ten výhled do konce roku už není takový, jak bych to řekla, radostný, protože co nás pěkného čeká, za chvíli budeme mít Vánoce a pak budeme čekat na další jaro a pěkné počasí. Tak to jsem uzavřela letní kapitolu, ale v Itálii je stále ještě pěkně, Moniko. Není-liž pravda, ty se vlastně vrátíš a prodloužíš si to příjemné léto, které nebude tak horké, aby člověk musel být celý den zavřený někde v nějaké klimatizované místnosti, ale vrátíš se do tepla. Sice nebudeš úplně tak svobodně dýchat, jak se říkala, ale přece jenom tam bude příjemněji asi než teďka je tady u nás. To máš pravdu. Já se vrátím do tepla, který mě nebude teda držet doma, ale budu moc eventuálně svobodně dýchat na balkóně. A nebo na nějaké demonstraci. Ano, ovšem, pokud myslím, vás tam nepřijdou zkontrolovat, jestli jste se řádně testovali. No, to bude určitě problém, protože teď opravdu jak tak sleduju, tak to nějakým způsobem se snaží všechno těm lidem znechutit, nepříjemnit a odradit a tak dále, ano. Aby se scházeli nějakém větším množství. No tak když si vezmete, Soňo, že musíš mít tu propustku i třeba, teď co mi říkala kamarádka, se kterou jsem mluvila dnes dopoledne, tak i na takovej ten bleší trh venku, který se koná, tak musíš... Na bazárek, přesně tak. Na bazárek musíš mít propustku, takže... Představ si, že nebudeš jako takovýhle sleziny, jak oni tomu říkají pohrdavě. Ale otázkou je, no-vax. Kdo ty lidi může teda kontrolovat. Jedná se o v podstatě zdravotní stav těch dotyčných. A tady bylo jasně řečeno, že vlastně na to má právo jenom lékař,
jo, nebo nějaký hygienik, jo, specializovaný, ale jinak vlastně de facto nikdo nemá právo znát tvůj zdravotní stav. Jak to teda probíhá v Itálii? Jak se to tam kontroluje? Kdo má k tomu ten mandát, jestli ho vůbec tedy má? Ale jo, jsou takový ty zasloužilí, takový ty udavači, jo, kteří prostě hrozně rádi, že jo, bonzáci, ono je to v těch lidech pěstovaný. Jo, teď určitě. Vlastně jako, ano, bozněte svého souseda. Jo, takže jo, nevím třeba, jestli očekávají, nebo si chtějí schladit na někom žáhu, nebo očekávají nějaký finanční efekt z toho, těžko říci. Protože ta zrůdnost je až šílená. Je tam už daná sazba, kdo to nebude mít, 400 až 1000 euro. Kdo nebude mít... A bude to kontrolovat propustku. Kdo? A na pracovištích tam bude někdo na to vyčleněn. Hmm. A jestliže na tom pracovišti bude někdo bez toho, no tak samozřejmě potom budou postihy i pro zaměstnavatele, že jo, takže takhle oni si prostě to pěkně zajistili. To je ničení vlastně podnikání a vůbec, že toho podnikatelského prostředí a nahrávají těm korporacím. Přesně to jsem vlastně zmiňovala před přestávkou, tak když se budou ty situace, které tady nastávají, rozebírat, tak vždycky dojdeme vlastně k tomu jednomu cíli, ke kterému to má všechno směřovat. Likvidace drobného podnikání. Ano, vy můžete sice svobodně takzvaně být bez vakcinace. Svobodně mlčet, jo. Ovšem, budete si muset za to pořádně zaplatit. A jestli vám potom zbyde, že jo, jestli vám potom těch 300 euro, jak jsme to tady počítali, bude chybět, tak to je váš problém. Měli jste se nechat naočkovat šmakuládu, ovšem, jestli se vám potom něco stane, to už nikoho nezajímá. No ano, no, tak doufejme teda aspoň, když už nic jiného, že se podaří nějakým způsobem teda někde nějak prosadit, aby se to aspoň nemuselo platit, protože oni totiž dokavať zase na druhou stranu ty testy budou existovat, tak není tak jakoby úplně jednoduchý prosadit to povinné očkování. Ano, ano. Jo? Takže pozor, na jednu stranu tato příšernost, testování a tak dále, OK, je to otrava, ale bez toho je už jenom jedna varianta. Mhm. Pakliže je to vládní nařízení a je tam povinnost, tak stát by měl toto platit. Ano, přesně tak. No. A to taky říkala Lega a říkal to i Salvini, že jo, samozřejmě. Od začátku. Vidíš, to říkáme taky. No, jasně. Dobrý. Tak jo, no, tak je to tak, že tohle ty náklady by měl nést stát. No, ne to házet na bedra prostě těch lidiček, protože stát to požaduje. Ano. Jak to bude s migrantama? Ty taky budou muset mít povinnost a budou muset taky nosit ten Green Pass, nebo bude tam benevolence, protože tak, jsou to noví Italové. Co se týče migrantů, tak tam jsem zachytila zprávu, jakože tam je teda možnost hned při výstupu z lodi, že dostanou vakcínu. O tom jsme mluvili minule. Ale jako další takový tyhle ty právě Green Pass a tak dále, co vy si myslíte, že oni to budou dodržovat? Teď nedodržovali ani karanténu a takovýhle věci, že jo? Teď tady máme stále přírůstky, furt tady Itálie většině nějakým způsobem se zavírají se jim huby, zavírají se doma, znemožňuje se jim práce už dneska de facto, kdežto nelegální cestou přijíždí migranti stále. My bychom si při té příležitosti mohli říct, kolik jich tady je. Ono to zase Moniko, od středy se zvedlo. Ano, to jsou šílená čísla. Já jsem opravdu jako naprosto znechucená. To je prostě, to je děsnýho něco. No. Takže my tady máme vlastně od začátku ledna tohoto roku
do dnešního rána 43 152 migrantů, který přijeli nelegálním způsobem. Přijeli v době nouzového stavu, protože v Itálii je nouzový stav až do konce tohoto roku zatím, jo, říkám zatím, který tento nouzový stav v Itálii nebyl nikdy přerušen. Ten platí furt od začátku, aby samozřejmě bylo možno naložit tím pádem tato různá nařízení bez toho, že jo, aby nějak, prostě aby to mohli nějak, já říkám, okecat, že jo. No a tak tady máme, jak jsem říkala, 14. 770, 15. 693, včera 293, dnešní je, u 17. je napsaný 108, ale pozor, to je jenom do rána do 8 hodin, jo, takže zítra vlastně ty, co přijeli za celý den dneska a v noci do zítřejší 8 hodiny, tak ty budou evidovaný. No, nebudou evidovaný, nebudeme to vědět hned, protože v sobotu a v neděli ten, kdo ty statistiky píše, nepracuje. Takže my se to dozvíme až v pondělí, jo, kolik jich přijelo. V pondělí tam budou dopsaný ty čísla za sobotu a za neděli, no. Nicméně prim hraje furt samozřejmě Tunisko, to je skoro 13 tisíc jenom Tunisanů, který jsou prakticky 100% nelegální migranti a z velké části dokonce kriminálníci, což nám stále potvrzuje na svých oficiálních stránkách italská policie, jo? Že, protože jako Tunis má ještě naštěstí záznamy. Jo, tato severoafrická země, kam mnozí rádi jezdíte na dovolenou, tak ta má teda záznamy. No, pak máme Bangladéš, Egypt, to se nezměnil ten počet nebo ten pořadník těch národností. No a aby jsme si řekli, jako co nám z takovýhle nelegální migrace vyplývá, tak minule jsme mluvili, nebo ve středu jsem mluvila o jednom pánovi, který si píchnul do 5 lidí v Rimini. Z toho jedno 6letý dítě tomu přeřízl hrdlo. Jo. Ale samozřejmě to se mohlo vzdát všude, že jo, kdekoliv, řekla paní ministrině vnitra, italská ministrině vnitra Luciana Lamorgese. Tam jsem právě připomínala to, že přesně takhle mluvila paní Merkelová, že jo, že to byl náhodný případ, jo, takže to je furt náhodný případ. Ten den, co si měl tady tu zprávu, tak vlastně tam taky byly podříznuti dva lidé. No, takže tak, paní Merkelová. No. Jo, a vlastně včera se stalo to, že v Bréši, před nás nákupním střediskem, to dali, tam byl taky zapíchnutej, říká se nožem, ale jelikož to vypadalo jakoby hodně velký, takže možná i mačetou, pobodán teda a velmi teda zraněn pán ze Severní Afriky, samozřejmě agresor byl také cizinec. No a aby toho nebylo málo, tak paní v Římě, která má to neštěstí bydlet hned vedle hlavního nádraží v Římě, v ulici Giolitti, velice dobře znám, v Římě tyto oblasti, tak to je oblast, kde se většině válí jak se tomu říká česky, narkomani, toxicodependenti, narkomani a producírují se tam prostitutky a prodává se tam droga ve velkým. Toxicky závislí. Toxicky nejsou to toxikologové, toxicky závislí. Toxicodependenti, ano. Takže narkomani. No a paní se vracela domů, válel se tam tak jako, a teďkom vidíte to právě v uvozovkách řeknu, a už vám to přijde normální. V té
té dané části nebo v určitých daných částech města vám to přijde normální a to ano, prostě to je průser. Ano, jo. Ano. Nikdy vám tohle to nesmí přijít jako normální, protože to není normální. Paní ministrině to taky zřejmě přijde úplně normální. Jo. Ta nad tím mávne rukou. No. Ale tady paní z Říma, 70letá Římanka, uviděla, jak se tam válí Afričan na chodníku, no tak šla okolo, tak jako řekla si, to je normální. No a jak přešla okolo něho, tak uslyšela řev za sebou, otočila se a přímo prostě bez možnosti jakékoliv reakce jí přistála pěst na nose. To znamená, ten nos jí ten Afričan zlomil. Takže šok, adrenalin a tak dále. Paní samozřejmě zareagovala tím, že teda okamžitě celá zakrvácená vběhla do obchůdku s elektronikou, myslím, že tam byl kousíček od ní a tam ji teda ošetřovali a pak samozřejmě skončila v nemocnici a podala žalobu. No, co myslíte, že jí řekli? Jo, toho už hledáme dlouho, tenhle ten prostě už takovejch lidí napad fyzicky a ještě se nám ho nepodařilo prostě načapat. Takže kde je ministrině vnitra Lamorgese? No, tak to tam ve své sedím. Funkci, co no, tam dělá? Nic. No. Já ti to řeknu. To je opravdu to je figura, která to je jak pana, jo, nějaká no. Věc pana. To není ani člověk. Prostě takhle ona smýšlí a nedělá nic pro své obyvatele, které má zastupovat. To je vlastně to je její práce, že jo? To je vlastně služba lidem. By se takhle měli na to ti poslanci, ministři a všichni dívat na tu svoji práci, že je to služba lidem. Ale oni se na to dívají jinak. No, co jiného, než jí vypráskat. A hlavně ona by měla vlastně nést tu zodpovědnost i hmotnou za tady ty situace, protože tomu nahrává. A dokud tady nebude hmotná zodpovědnost a trestní zodpovědnost, tak oni jsou vlastně všichni vysmátí, rozkrádají stát a nic nemůžou. Odejdou, snaží se co nejvíce napakovat a pak odejít a užívat si života. Ale o tom, ten jako život o tom není. A je to jenom určitá doba a obrátí se to proti lidem. Mně to připomíná text jedné písničky od skupiny Orlík, to nic, to oni se přizpůsobějí, to oni jen tak trošku zlobějí, protože mají úplně jinou mentalitu. Jo? Ano. To ano. Je prostě popis té situace. To je dobře, velice výstižné. No tak já řeknu jenom pan Landa, teď se hodně aktivně snaží ve skupině Žlutý špendlík, kde taky je advokátka Jana Zirtek-Hamplová. Úžasná ženská, opravdu moc mám jí v přátelích a fandím jí. Jo, a hlavně ona velmi pomáhá. Pomáhá obcím, to znamená, že dělá právo na komunální úrovni a spoustě obcí a lidem, kteří tam pracují, pomohla. Takže to je takový člověk, to je přínos pro tady tu společnost a pro nás, pro všechny. A já jí děkuji za to, co všechno teda ona dělá. Je skvělá. Ano. Takže to je jenom tak na okraji. Naprosto souhlasím. Takže Moniko, když se na to podíváš, tak kolik si typuješ, že do konce roku bude imigrantů, kteří se dostanou právě tou mořskou cestou do Itálie. Schválně, tak pojďme se tady tak nějak domluvit. Kolik asi? No, když mi dáš takovouhle otázku, tak první odpověď, nebo není to ani odpověď, první věc, která se mi takhle tady probleskla hlavou, byly ukrutný mrazy,
Pak jsem si zase ale řekla, že by to asi bylo drahý, to topení, že jo? Takže to se taky nevyplatí. Takže co si vybrat? No, jako? Ono se nám už nevyplatí nic. Ono se nám nevyplatí vůbec nic. Jo? Ale jaký rekord vlastně těch migrantů, kteří se dostali do Itálie? Jaké je tam největší číslo právě třeba v těch kritických letech 2015-16? No tam bylo třeba 174 tisíc v jednom roce. Mm-hmm. Jo, teď to bylo přesně roky 15, 16, 17 byly velký, no. No, tak snad se takhle vysokého čísla Itálie nedočká, konec konců my všichni Evropani. No, ale tak já to tipuju, Moniko, na takových 65. No, my jsme tady vlastně teďkonc odstartovali vlastně od toho roku Salviniho, když to tak řekneme, kdy těch lidí bylo méně, že? Ano, ano. A teďkonc se to stupňuje, takže samozřejmě my to bereme jako start ten jeho rok. Vlastně, když si to vezmeme, tak on měl vlastně druhou polovinu roku 2018 a až do konce srpna 2019, pozor, od září se to radikálně zvedlo. Jakmile on nebyl u kormidla jako ministr vnitra, tak tam vlastně za ty 4 měsíce září, říjen, listopad, prosinec přijelo víc než to, co za celý předešlý zbytek jako roku, takže teď, když už budeme srovnávat ty čísla vlastně září, říjen a listopad, tak jako už budeme vidět, že ty čísla jsou vyšší, že? A já si myslím, že bychom se mohli dostat na to číslo, které ty jsi vyslovila, že to je docela reálné a opravdu by se muselo teda počítat s nějakýma velkýma větrama a já nevím, zimou a takový, aby jsme toho nedosáhli. Nějaký katastrofický povětrnostní scénáře. Přesně tak. Ale Moniko, teď si vem, že takovýhle je přístup. Vlastně nic se nedělá. Oni připlouvají, nic se nedělá, Itálie se o ně stará, snaží se někam napchat, jo, aby se jich nějakým způsobem zbavila. Oni sami mají tu tendenci co nejrychleji se dostávat do Německa, protože oni jsou nějak organizovaní, takže Itálie ani nemá přehled, kde vlastně všichni končí. Někteří teda v těch no-go zónách, v těch getech, ale říkám, ten přehled jako úředníci, kteří kontrolují své obyvatelstvo domácí, tady na ty prostě nemají. Ale tady je ten paradox, když se podíváme Evropská unie. Tý to vlastně vůbec nevadí. Ta nic nedělá. Ještě tady byla dohoda Merklova, když víš, tehdy s Contim. Ty si to takhle upekli. A teď tady máme situaci, že vlastně Maďarsko jasně řeklo ne, přes nás ne, postavilo ploty, zápasí tam. A teď máme další stát, Polsko, máme pobaltské státy a Bělorusko, kde prostě ty migranti se dostanou všude. Jo? Prostě ty cesty jsou otevřené, takže se dostali do Běloruska a Polsko staví ploty, Litva staví ploty, Evropská unie tomu tleská. To je v pořádku, že oni se bránějí proti uprchlíkům tady z toho ošklivého Běloruska, od toho Lukašenka. No ano. Jo? Ale na druhé straně je to vlastně zakázáno bránit jim, aby do té Evropy pronikali. Takže určitá místa můžou být uzavřená, jo, a některá místa tam se prostě může volně. Jo, tam ještě dostanete tu karanténu, budeme se o vás starat, budete na výletní lodě si odpočinout, jo. Italové se o vás postarají a vy pak můžete podřezávat. Klasický dvojí metr i ten útočník, o kterým jsem mluvila, který si píchnul do těch 5 lidí, o kterým jsem mluvila ve středu, tak ten dokonce byl v dalších 4 evropských státech předtím a žádný z těchto evropských států mu nevydal povolení k pobytu, takže si šel zažádat. Nějakým způsobem se dostal do Itálie, se neví. Každopádně se ví, když teda se dostal do té určité struktury pro migranty, že si tam teda odseděl tu
tu karanténu. Dovolenou na lodi. A už tam, až do toho 9.9., už tam byly epizody, teda, kdy jeho chování nebylo úplně OK, kdy tam teda měl nějaký ten stihomám, kdy teda se nějakým způsobem tam choval špatně a napadl personál a tak dále. A ten člověk chodil volně ven. Takovej člověk byl ponechán, aby volně chodil mezi lidma. A takhle to dopadlo. Vyšel, sehnal si 5 sečných zbraní, že jo, nebo 7, protože 5 bylo vlastně stejkových nožů a 2 byly nůžky. Kde pak to sehnal, ano. Nějaké mešitě, jo? Nebo? A jako já bych se ani nebránila celkem té vizi, kterou nabídl deník Secolo d'Italia, kdy srovnával toho 11. září, protože se to stalo 11. září, právě s teroristickým útokem a srovnávali tam další útok vlastně v Německu, kde byly vlastně útok proti ženám hlavně. Ano. A furt takovým tím způsobem, který přesně, a byli to Somálci oba, a přesně tak to vlastně popisuje ISIS, jak to mají vlastně ti jejich nohsledi dělat, že jo, vyvolávat paniku mezi lidma a to se všechno děje. Takže ono jako náhoda a náhoda, ta myšlenka vám přijde správně, jakoby přemýšlíte o tom a není možné, aby se to a priori okamžitě jako smetlo ze stolu. Mm-hmm. Je to tak? Prostě to 11. září bývá oslavováno, když to tak řeknu v uvozovkách, jo, protože pro islám, pro muslimy, de facto to jim otevřelo možnosti dostat se do Evropy a vůbec jako všude, že jo. To datum opravdu je důležité. Tehdy nastala změna pro svět, kdy teda vlastně tam spadly s těma dvojčatama i, jak bych to řekla, spadl s nima ten jako dobrý svět, a otevřelo se obrovské zlo. Ano, 11. září se zavřelo pro slušné lidi, otevřelo se pro ty kriminálníky, když se to tak vezme, protože teď to řeknu zase trošku jinak k tomu. Mám samozřejmě taky známí kamarády v různých zemích různého vyznání a speciálně jeden z Alžíru, který má práci, svoji pracuje, všechno, rodina a tohle, tak ten mi říkal, já prostě mám tady svoji práci, v životě bych tu práci nenechal, protože já si prostě každý měsíc dám stranou peníze, nemám problém existenční, ale já nejsem schopen kvůli těm kriminálníkům, který dělají terorismus a tak dále, dostat třeba vízum jako turista, abych se podíval třeba na ty 2 nebo 3 týdny do Itálie, když jsem se teda naučil tu řeč, že jo. Jo, i takový lidi samozřejmě tak to uvažují a jako samozřejmě má to dopady různé. Mm-hmm. No, podívejme se třeba i v tom Afghánistánu, v podstatě toho 11. září také oslavovali. Je to bohužel prostě za námi ten svět, který jsme znali a který byl klidný, tak prostě skončil a otevřely se dveře takovým věcem, jako třeba viděla jsem pochod chvilkařů po Praze. A někdo to tam zabíral, na Facebooku jsem to viděla. Mm-hmm. A ten dotyčný tam psal tak nejdřív strašný bordel, hluk, že jo, řvaní, smrad z marihuany, jo. No, a pak tedy tam prošel tady ten průvod těch v podstatě voličů Pirátů.
kdy máte pocit, že buď to maminka nebo tatínek byly papouškové, tak oni jsou teda tak jako vymoděný a co mají na hlavě a tohle. Takový, já bych řekla, druhý Prague Pride. No a že oni byli to mladí lidé, dle mého názoru zaměstnanci nějakých neziskovek, vysmátý, protože co oni dělají, to jsou teda takové úplně zbytečné existence. Hmm. Byli tam teda i lidé, dokonce i s dětma, to jsem se zděsila. Ale tohle všechno je právě následek prostě těch let potom září 2001, kdy vlastně ten svět se začal měnit k horšímu. Ty síly zla dostaly navrch. A v té Itálii je to také tak, jako co vidíme, jak to probíhá. No ano, určitě. Moniko, já se tě ještě zeptám, takže možná, že už ten příští pořád, že bude v trošku v jiných vzdálenostech, že nebudeš sedět tady vedle mě, budeš třeba už v Itálii, možná, že ne, ale tak v každém případě my se uslyšíme, domluvíme, jo, a já jsem moc ráda, že vlastně ty šíříš to svobodné rádio i v Itálii, udělala jsi tam spoustu pořadů právě s tím zpěvákem. Zdenem Harrowem. Kterého my tady hrajeme. Ano. Tak je dokonce v playlistu, zařadili jsme ho, protože jako ta jeho tvorba je moc pěkná, tak aby byl tady s námi. Škoda, že tam není i to jeho zkomolené svobodné rádio, které nedokázal vyslovit, ale bylo to velmi milé. A vůbec i ta atmosféra, kterou ty zachytíš vždycky na těch akcích, na demonstracích, tak to je taky takový jako přínos do rádia, kdy skutečně naši posluchači slyší a jsou tam, tak se s tebou stotožní s tím, co tam všechno je. Také spousta tvých přátel je právě, žije v Itálii. Ano, je to tak? Je to tak, takže samozřejmě Svobodné rádio poslouchá čím dál tím více lidí, který žijou teda v zahraničí, nejenom Čechů, ale i Slováků, a Italové, kteří žijí zde a umí česky. Ano. Takže ty to také poslouchají a potom mi třeba i dokonce dávají input na nějaká témata, což je velice zajímavé. To je pravda. No, s tím Danem Harrowem jsme se měli setkat tento měsíc, 10., ale to bylo naplánováno hodně dopředu a nebyly ještě od toho, to bylo ještě před srpnem, kdy začal platit nějaký ten Green Pass na ty koncerty a tak dále, takže jsme se nesetkali s tím, že ale nic není ztraceno, řekli jsme si, že jednou ta doba přijde, kdy se setkáme. Ten člověk je fakt úplně, já to řeknu, srandovní. Jo. To je kalamita na to, jak se strapnit, protože jemu, on věčně někde nechává zapnutý mikrofon, když se tamhle třeba praští do nohy a začne nadávat. Nebo když potřebuje mluvit s někým důležitým a zdá se mu, že se to nepřipojilo, tak nadává, jako, že proč se to ještě nepřipojilo, přitom ten člověk už tam je, jo, a takový věci. Nebo splete se, když napíše někomu nějakou zprávu, pošlete někomu jinému, takže je to velice srandovní. To je mi opravdu sympatické. Ta jeho družka je taky naprosto skvělá v tomhle tom, že ona často i si právě z něj dělá srandu a dá to dokonce veřejně, když je to opravdu hodně k zasmání. A to k lepšímu. Někdy si i povídáme, jako telefonujeme si, takže jako to se nasmějeme vždycky hodně, no, takže i tohle. Tak to je skvělé. Takže jen tak dál, Moniko. Já, protože už jsme se dostali do
konce do závěrečné části našeho pořadu, tak jsem vám chtěla všem poděkovat. Já jsem fakt zažila ty takové pěkné chvíle, když jsem kontrolovala příspěvky v bance a tam byly třeba jako zpráva a tam bylo napsáno mému milému Svobodnému rádiu a vůbec takové pěkné věci tam byly. Já jsem vám chtěla moc poděkovat, protože to člověku dodá energii a hlavně tedy, když si to přečtete, tak je to tak radostné. Takže díky ještě jednou. Jinak za chvíli na vás čeká pořad se Zdenkem Chytrou ze studia Berlín, kde se dozvíte také se další novinky a zajímavé věci. My se s vámi loučíme ze studia Kladno. No, mějte se moc fajn a děkuju tady Martinovi a Monice, že tady jsem se mnou a jak říkám, tak my se uslyšíme zase za týden, uvidíme, jak se všechno vyvine a zda to bude s Monikou a zda bude tady nebo v Itálii, uvidíme. Mějte se fajn. Naslyšenou. Naslyšenou.